Mimořádné jednání zastupitelstva města Chebu schválilo ve čtvrtek 10. března ve svém stěžejním bodě pomoc Ukrajině, kterou napadlo Rusko. Zastupitelé potvrdili návrh na vyčlenění jednoho milionu korun, jenž se rozdělí na dvě části půl milionu z toho by šlo vlastně okamžitě na pomoc Ukrajině prostřednictvím sbírky neziskové organizace Člověk v tísni a druhý půl milion by byl alokován pro pomoc Ukrajincům, kteří přijdou na území České republiky a především vlastně tady na Chebsko a spojené vlastně tady s jejich integrací a aklimatizací vlastně na Chebsku a dalšími výdaji, které s tím budou spojené. Ubytovací kapacita, kterou je město schopné zajistit, je již víceméně vyčerpána protože do Chebu opravdu přišlo více než 6 desítek vlastně uprchlíků z Ukrajiny, především tam maminek, nebo téměř výhradně maminek s dětmi, takže momentálně máme toto vlastně pokryto. Pracujeme na tom, jestli ty kapacity by ještě nešly částečně navýšit, ale také předpokládáme, že časem si ti lidé vlastně najdou už nějaké trvalější ubytování, ať už třeba v městských bytech, nebo třeba u soukromníků, nebo někde jinde a budou se z těch ubytoven přesouvat do nějaké kvalitnější a dlouhodobější bydlení. Polovina z příchozích jsou děti. Chebské základní školy nově příchozí dokáží pojmout. Speciální třídy ale podle všeho vytvářet nebudou. Do konce letošního srpna mohou nastoupit i ukrajinští pedagogové, kteří by jinak nesplňovali podmínku znalosti češtiny. Školy získaly oporu v zákoně k navýšení svých kapacit. V mateřských školkách by pro ty, kteří v současné době pobývají měla být kapacita zcela dostatečná a můžeme tam děti umístit. I na základních školách nebude problém s umístěním. Zvažovali jsme dvě varianty, zda vytvořit nějakou speciální třídu, kde by se učili třeba nadále vlastně dle ukrajinských osnov, nebo se je pokusit integrovat do vlastně tedy českých tříd. Zřejmě po konzultaci s řediteli ještě je uvidíme, ale se rozhodneme pro tu variantu je vlastně rozmístit do českých tříd, především proto, že řada z nich tady bude pobývat minimálně měsíce, možná i další dobu a bylo by dobré, aby se integrovali do českého prostředí. U předškolních dětí se bude město snažit zařídit místo v dostupné vzdálenosti od bydliště.